Dobrý ráno, chlapečci. Tak, v armádě si říkáme křestním jménem. A já se jmenuji seržant. A kdo jste kurva vy? Vy malí mizerní zmrdi! Představte se, hovada! Vojín Francis Green se hlásí na základní výcvik, pane. Vojín Steve R. Hawkins se hlásí na základní výcvik, seržante. Vojín John Thomas Roy se hlásí na základní výcvik, seržante. A já jsem ten nešťastný chudák, který vás má vycvičit. Proč nešťastný? Protože jste ta nejbožejší kupa sraček, jaká kdy strčila rybák do tohohle nábora. Brzo mě budete nenávidět, hajzlové, to vám slibuju. Jsem vaše nejhorší noční můra, sráči! Budete poslouchat každý slovo, rozumíte mi? Ano, pane! A tak teď jste tady v armádě. A v armádě se dělá dvěma způsoby. Tím špatný a tím mým. Rozumíte? Řekl bych, že těma trapnejma tyčinkama, kterým říkáte nohy, hejbat už umíte. Jinak byste se nedostali ani sem. Ale já vám řeknu, jak hejbe zadkem pořádnej americký voják. Tak, teď se trošku rozhejbejte, ať se rozehřejete na trošku běhání. Nebojte se, bude se vám to líbit, to vám slibuju. Budete potit prasata. Zatímco já na vás budu řvát, což mě hrozně baví. A říkal jsem vám, hejbejte se! Je nějaká šance, že dokážete odlepit svý nechutný prdele od země? Asi moc ne, co? Máte pár sekund na to, abyste se to naučili. A až s váma skončí, budete poskakovat jako vaše máma, když jsem na ní poprvé vytáhl svýho ptáka. No, vidím, že haxnama komejhat umíte, tak to zkusíme. Hej, ty tam, Hawkinsi, ty vypadáš, že mě aspoň trošku rozumíš. Pochybuju, že máš víc rozumu, jak ty hnědý skvrny, co se mi dělají na trenkách. Ale možná dokážeš alespoň přelíst tu opičí dráhu. Co ty na to, hajzle? Tak na co kurva čekáš? Říkal jsem ti, běž na opičí dráhu, ty prase. Jdi na začátek opičí dráhy, pitomče, a utíkej! Makám, makám, makám! Ty prase. Jdi na začátek opičí dráhy, pitomče, a utíkej! Makám, makám, makám! Moje babička běhá rychlejc než ty. A to je mrtvá už 20 let, kurva! Říkal jsem ti, sakra, běž. Ty seš skoro tak blbej, jak seš hnusnej. Poblilo by se z tebe i prase. Potkal jsem jenom 2 horší kretény než si ty. A zabil jsem je oba. Hajzle. Hni sebou! A teď pohni svou línou tlustou prdelí. Zpátky! Makej! Co to kurva bylo, vojíne? Ožralá stará ženská s dřevěnou nohou by to dokázala líp. A teď si to zkus znovu. I buď kurva rychlejší, nebo budeš litovat, že ses vůbec narodil. A teď, kurva, běžte na tu startovní čáru, parchantilíny. Budete závodit a poslední bude litovat, že nezdechnul hned po narození. A teď, kurva, jedu! Ano, pane! Připravit? Pozor! Před!
Potíš se jako prase a smrdíš ještě hůř. Ale neboj, na to si zvykneš. I když mě to překvapuje, dokončil si tuhle část tréninku. Gratuluju, blbečku. Ale příště to bude kurva horší, to ti přísahám. A teď se zbalte a padejte, máte snad ještě nějakou práci, ne?